Vítám všechny diváky Romej TV. My vám dnes nabídneme exkluzivní rozhovor s předsedou Českého statistického úřadu, protože 27. března odstartuje sčítání lidí, bytů a domů. My jsme teď na půdě Českého statistického úřadu a já přeji hezký den. Přeji také hezký den. Pojďme říct ty základní údaje. 27. března to odstartuje. Čím a kde? Je to tak, 27. března, to je ten rozhodný okamžik, kdy současně spouštíme takzvané online sčítání, které by mělo trvat 2 týdny. A to znamená, že bude k dispozici na internetu nebo případně v mobilních aplikacích formulář, do kterého se všichni občané mohou jednoduše zaregistrovat. Stačí, když vědí datum narození svoje a číslo dokladu, ať už je to třeba občanský průkaz nebo pas, a poté vyplní formulář. Říkáte, že to bude na stránkách teda Českého statistického úřadu. Je to ta webová stránka www.sčítání.cz? Ano, je to webová stránka sčítání.cz nebo případně online sčítání.cz. Z každé té stránky se tam snadno dostanete. My jsme vlastně požádali o rozhovor hlavně proto, že chceme zdůraznit jednu zásadní věc, a to je to, že se lidé, nebo že by se lidé měli přihlásit nějakým způsobem i k národnosti, k náboženskému vyznání a k rodnému jazyku. A my na to, protože jsme vlastně jakoby romská televize, tak se jakoby snažíme zjistit, proč je tohle důležité. Zkuste mi nejdřív říct vlastně to obecno. Hlásí se lidé, uvádějí, k jaké národnosti se hlásí? Ano, většina lidí uvádí tu národnost, ale protože je to subjektivní ukazatel, to znamená, každý skutečně vyplňuje to, co si myslí, nebo tak, jak to cítí, tu svoji národnost, tak samozřejmě my nemůžeme posuzovat, do jaké míry to odpovídá nebo neodpovídá, řekněme, nějakému objektivnímu stavu. Je to skutečně subjektivní ukazatel, většina lidí to vyplní a je to určitě zajímavý a také užitečný ukazatel, abychom věděli i národnostní složení, populace, společnost se mění, i samozřejmě je velká míra migrace mezi zeměmi, takže v čím dál tím větší míře žijí v různých zemích cizinci, takže proto je to zajímavé sledovat. A samozřejmě má to i vliv na práva národnostních menšin, na informaci, která slouží potom státu k tomu, aby mohl ošetřit práva národnostních menšin. U toho se chci zastavit. To znamená, když to logicky řeknu nebo laicky, čím víc lidí se přihlásí k nějaké národnostní menšině, tím větší práva mají potom v té většinové společnosti. Přesně tak, lidé se vůbec nemusí bát se přihlásit k nějaké národnosti, protože ty údaje jsou zcela anonymní, samozřejmě všechny ty údaje jsou zcela anonymní, takže nikdy ta informace nepronikne nikam ven, ale důležitá je ta statistika, to znamená potom ten součet a třeba i ty regionální rozdíly, abychom vlastně věděli, kde jací lidé, jaké národnosti žijí, protože na tom jsou založena i nějaká práva potom, například používat ten příslušný jazyk v úředním styku, nebo právo na nějakou vlastní svébytnou kulturu, nebo třeba i vysílání v nějakém jazyce, dvojjazyčné nápisy a podobně. Už jste to trošku naznačil, říkáte a stojíte si za tím, že vlastně ta data, která se uvedou do toho formuláře, ať už elektronicky nebo potom písemně, fyzicky, jsou ochráněna. Přesně tak, všechna ta data jsou ochráněna. Projekt, jako je sčítání lidu, by nikdy nemohl ani vzniknout a být spuštěn, kdyby neměl velice přísně nastavený bezpečnostní projekt. To znamená, v zásadě v tom sčítání figurují osobní data, ale ta jsou nutná pouze proto, aby se zajistilo, řekněme, že nejsou v těch údajích duplicity, že někdo není sečtený 2x nebo 3x. Ty údaje se sehrávají se údaje z těch formulářů, také z údajů z různých administrativních registrů. Takže tam je potřeba unikátní číslo každého občana, aby bylo možné to spojit. Ale jakmile tato část, řekněme, je dokončena, tak ty údaje individuálně jsou vymazány, takže už nikde nefigurují. A to se týká i na vlastně určení národnosti, po případě náboženství. To se týká úplně všech ukazatelů, které občané vyplňují. Já když se tady podívám na ten sčítací formulář, vy ho teda máte fyzicky taky. Na té jedné z těch stránek je vlastně, jaký je váš mateřský jazyk. A teď tady máte několik možností, respektive máme několik možností, je tady český, slovenský, romský, polský, německý a tak dále. U té národnosti to nemáte. To je záměrně nebo proč?
Je to tak záměrně. Ten údaj o mateřském jazyce, je to zajímavý vlastně údaj i v porovnání potom s tou národností. Ono to v řadě případů může spolu velice, velice souviset, ale také nemusí. Ten mateřský jazyk je, řekněme, méně subjektivní, ten je, řekněme, takový objektivní ukazatel, protože každý člověk ví, jakým jazykem jak si mluví, co je jeho mateřský jazyk, proto to patří mezi povinné položky. Mm-hmm. Ta národnost je opravdu velmi subjektivní údaj, který každý člověk může cítit prostě jinak. Někdo se nemusí hlásit vůbec k žádné národnosti, nelze ho nikterak nutit, aby se přiznával k nějaké národnosti. A to je i důvod, proč u té národnosti tam neuvádíme vlastně žádnou nápovědu. A je možné se přihlásit vlastně až ke dvěma národnostem. To znamená, třeba v mém případě to bude romská a česká, a která jakoby bude prioritní v tom sčítání? Co bude to zásadní? Je úplně jedno, jestli vyplníte jako první tu českou nebo romskou, protože budeme to posuzovat úplně stejně. Prostě uvedou se potom v těch statistikách údaje, kdy kolik lidí vyplnilo vlastně dvě národnosti a jaké, bez ohledu na to pořadí. To znamená, ta praxe je teda jaká? Uvedu anebo neuvedu nic? Uvedete, no tak samozřejmě budeme rádi, pokud uvedete tu národnost, abychom měli co největší vyplněnost, protože čím méně lidí také vyplní tu národnost, tak potom je to méně relevantní, že méně objektivní. Pokud jste zmínil tu romskou národnost, tak právě těch vyplněných údajů, kdy se lidé hlásili k romské národnosti, bylo relativně málo, asi k lidem, kteří bychom tak soudili, že mohou být romské národnosti. Jo. Těch údajů bylo v součtu čistě romská plus těch kombinací bylo asi 13 tisíc. Takže můžeme si myslet, že těch lidí pravděpodobně žije víc, ale spousta z nich se prostě hlásí k jiné národnosti než k romské. Jasně. Podobné je to u toho náboženství, jestli se tady nemýlím. Tam je to taky vlastně, je to nepovinný údaj. Ano, náboženství je také nepovinný údaj. Ty důvody jsou velmi podobné jako u té národnosti. To znamená, je to velmi subjektivní údaj. Těžko vás můžeme nutit, abyste deklaroval tedy nějakou náboženskou víru. Tady se to trochu liší v tom, že uvádíte, že jste věřící, a hlásíte se k nějaké církvi, ale pak uvádíte jenom jednu, nemůžete si současně vybrat třeba dvě nebo tři, anebo jste věřící, ale nehlásíte se k žádné církvi ani náboženské společnosti, anebo jste bez náboženské víry, takže v podstatě si musíte vybrat z těchto tří variant, anebo to samozřejmě nemusíte vyplnit. Co když tady něco spletu, nebo respektive takhle ne, spíš někdo tam vyplní národnost, ale nebo i třeba náboženství, které je vlastně vymyšlené. Dá se to zjistit, že ten formulář nebo ta kolonka je vyplněná prostě lživě? Tím, že my nepředepisujeme žádnou národnost, tak teoreticky vlastně můžete uvést jakoukoliv, byť byste si třeba vymyslel, protože těžko vám můžeme prokázat, že se nehlásíte k takové národnosti. Jiná věc je, pokud uvedete nějaký překlep nebo různé varianty. U těch církví to může být, že uvedete katolická, římskokatolická a podobně, ale my v zásadě to potom klasifikujeme do stejné kategorie, protože víme, že každý to vymezuje trochu jinak, ale je to v podstatě stejná církev. Stejně tak, pokud uvedete nějaký překlep nebo bude zjevné, že jste to nějak jenom zkomolil, tak to asi zaklasifikujeme. Ale pokud uvedete nějakou národnost typu, že jste třeba Eskimák, tak vám to prostě rozporovat nebudeme. Ať už jste to myslel vážně, nebo jste to tam vyplnil v recesi, protože do toho těžko můžeme jakkoliv zasahovat. Na druhé straně to, co bude publikováno, budou zejména ty větší skupiny těch národností, ty převažující, a ty menší budou obvykle v kolonce ostatní. Jo? Ale samozřejmě v našich potom podrobných tabulkách budeme zveřejňovat i řekněme ty exotičtější typy národností. Vztahuje se teda takhle, na toto se teda nevztahuje to pravidlo, že když v těch povinných údajích uvedu lživě něco, takže mi hrozí nějaký trest? Ne, u těch nepovinných údajů vám nic nehrozí, ať už tam nic nevyplníte, nebo vyplníte něco, co řekněme,
řekněme, nebudete myslet vážně, tak tady samozřejmě za to vás některak nemůžeme penalizovat. Ale znovu říkám, zájmem celého sčítání je pokud možno zjistit opravdu pravdivé údaje, protože pak ta statistika celá má smysl. Fajn. To znamená, jste říkal, elektronicky to bude od 27. března někdy do poloviny dubna, myslím? Od 27. března do 9. dubna, to bude těch 14 dní, kdy budou lidé moci vyplňovat elektronicky. My je samozřejmě budeme upozorňovat, bude probíhat i nějaká mediální kampaň a podobně, tak aby na to nezapomněli. A my doufáme i s ohledem na stávající epidemiologickou situaci, že skutečně výrazně převažující počet občanů zvolí tento způsob, je to rychle, pohodlné a je to bezpečné. Nicméně nabídneme i ten tradiční způsob vyplnění dotazníku, papírového dotazníku, s tím, že ten bude ale následovat až po skončení toho online sčítání. Díky moc za rozhovor, tak uvidíme 27. března sčítání lidí, bytů a domů odstartuje. Podle listiny základních práv a svobod při sčítání uvádíte, máte vlastně tři možnosti. Jo? První, neuvíst žádnou národnost. Je to mimochodem důvěrný údaj, který se nikde neuvádí, nemusíte mít strach, to říkám všem menšinám. Druhá možnost, uvést jenom českou. Teda ona to není druhá, já říkám, to prostě se každý musí rozhodnout. Třetí možnost, uvést třeba romskou. A čtvrtá, takže čtyři, já jsem udělala chybu sama, možnost uvést českou a romskou. Čili, ale vy budete potom podle té specifické a budou tam údaje, které budou svědčit o tom, že je vás výrazně více, než bylo před 10 lety. A že máte tedy nárok mít zastoupení svého zmocněnce, být přítomni v samosprávách, dostávat přímo dotační prostředky při vás. Pokud tam jenom všichni nevyplní nic, je to jejich volba. Nebo když tam vyplní jenom českou národnost, přece bojí tam napsat romská. Je to jejich volba. A tohle to já ještě potom v lednu chci zdůraznit dopisem, kterým se obrátím na všechny zástupce národnostních menšin. A tyhle čtyři možnosti jim řekneme, je to bez jakýchkoliv konsekvencí, nesmí být znevýhodněni.